Letos žádný dárky nekupuju. No to absolutně ne. Vždycky utrácím jak kráva. Neexistuje. Stejně nejsou Vánoce o dárcích. Maximálně Miloušovi. No to maximálně. A našim. Miloušovi, našim, hotovo. A v tetě, protože ta si nikdy nic nekoupí. To je pravda. Miloušovi, rodičům, tetě, segře, ale té dva, protože má 25. narozky, švagrovi a končíme. Prostě nic dalšího kupovat nebudu. Jejich čtyřem dětem a končíme prostě. A končíme. Maximálně ještě Miloušovým sourozencům a jejich rodinám, ale to už je fakt všechno. Nikomu dalšímu. Nikomu dalšímu. Takže zase budu vymýšlet 50 dárků. Jop. Počkej, a ohledně úklidu a pečení se budem stresovat kdy? Já mám času dost.